Vítejte u natáčení kanálu RBŠL. Já jsem Dan Šebek, budeme hrát nervky s mým bratrancem Šimonem. Budeme hrát na 3 životy, na 1 nervku. Nyní bude tisková konference, kde se nás moje kamarádka bude ptát na otázky. Uvidíme se za malý moment. Tak, Dane, máte trému? No, trošičku jo. A co, Šimone, vy máte taky trému? No, bojuju v našem týmu proti nejlepšímu hráčovi. To znamená co? Ano nebo ne? Ano. Bojíte se, že se vám něco stane? Určitě ne. A vy, Šimone? Ne? Máte jako očekávání, že třeba vyhrajete nebo prohrajete? No, jako uvidíme. Já se budu snažit, protože Šimon tam má rád jedno místečko, co se mi moc nelíbí, takže se budu snažit, aby se tam nedostal. Ale chtěl bych, aby Šimon poznal, že to prostě nejde. A co vy, Šimone? No, Dan to tady říkal, pořád s tou ukrytou snajpřím, takže bohužel místečko tam nebude. Takže uvidíme souboj. A co nervky? Kdo si myslí, že má dobrou? Máme úplně skoro stejné. Šimon má Left Branger a já mám Flip Fury. Ale v Branger a Flip Fury jsou na co? Flip Fury je spíš jako taková... Útočná obrana. Obrana. Spíš jako myslíš snajperka nebo útočná. No já myslím, že s ním bych táhl spíš do útoku, než jako snajpřil. Dobře. A Šimone, ta tvoje? Tak to je spíš rozhodně na to snajpření. Co mi pochybuju, je to brokáda. A brokády na snajpření nejsou. A mě se s tou nervkou prostě dobře snajpří. Co vidět, když se dostaneš do toho svého ukrytu a já půjdu na druhou stranu té hracího pole, jak mě strefíš. Klidně odhrnu ty závěsy. To bys tam mě nedostřelila ani ze stole. Teď mě trošku ta téma opustila. Tak co, ještě nějaká otázka? No... Jasně ne, taky triky. Ale jako, víš to. Všechno je to? Ano. Dobrý. Uvidíme se v boji. Takže jo, teďka už bude boj. Já mám tady tu nervku, Šimon má tady tu nervku. Budeme spolu bojovat. Doufám, že já vyhraju, ale moc do toho naději nedávám. Já začínám tam. Pojď. Já začínám tam někde. Koukám, že tu někdo byl. A Šimon začíná tam. Přesně tam. Takže jo, nebudu to moc protahovat. Začínáme hrát. Já jdu na své místo, odstartuju to, jako slyšíte, 3, 2, 1, fight, začneme hrát. Jo, mimochodem, Šimone, když někdo někoho trefí, ale musí to Lucka uznat, jo, Lucka je rozhodčí, tak se vracíme na svá místa a hrajeme znova, jo? Jo. Takže jo, nebudu to protahovat. Budu na své místo. 3, 2, 1, fight! Lucko, předtím ti trošku... Musíš stát na místě.
Bylo? Přiznej se. Jo, bylo. Ale Lucka tam má rozhodovat. No dobře, tak když se dívala úplně na, na jiné místo. Takže jo, zpátky na svá místa. Luci, kameru sleduj, jako co chceš, ale hlavně se dívej po nervkách, jo? Šimo, děláme ještě pravidlo, že když ucítíš, že to bylo, tak se musíš přiznat, jo? Dobře, 3, 2, 1, hra! Tam nefungují náboje. Jsi tam dělal sniperské místo. Jdeme se podívat za Šimonem. Tady je ten Šimonek. Šimonek. Ty jsi. Ty, on se nám schoval. To taky není, kde je? Nemůžeme najít Šimona. Kde? Joda, nevím si ty náboje. Vem si náboje. Ale nemyslím ty, myslím tam ty. Nevím. Když tak je běž natočit ty, co si myslíš, že ještě zůstaly? Pod mě už se všechno vzali. Podíváme se. Nikde nic. Hej, Šimo, kde seš? Tam jsem byla, tam není. Možná, že jsem. Jo. Tak tady taky není, tak kde může být? Už jsme ho našli. Já jsem se lekla. Šimone, to mi nedělej. Kde jsi zas? Já jsem viděla, že jsi taká tam a stejně jsem se lekla. Co, Šimone, jak se cítíš? Jak se cítíš? Kde seš vůbec? Šimone, Šimone, tady není. Tam je. Od kdy? Šimone, ať seš... Jak se cítíš, Šimo? Prosím o odpověď. Šimo, kde se cítíš? Jak se cítíš a kde si myslíš, že seš? Prosím o odpověď. Pane Bože. Tak co, Dane, jak se cítíš? Jak se cítíš? Kde to říkám? Jo, to jsem asi jak trochu přeslechla, že mu nechce odpovídat. Kolik je to?
2, 3, 2. 3, 2, Šimon 2 životy, 3, ty 3. Jdeme se podívat na Šimona. Jestli se mu vede dobře. On mi řekl, ať tě jdu natáčet, tak se chci chvíli dívat na něj. A teďka se jdeme dívat na dál. Ale znervozňuji, jasně. Zajímalo by mě, co se v tom stalo. Podívám se na to potom, jestli vážně mě máš jít nervozňovat, nebo co máš dělat. Zkus se trefit. Stačí. A stěny to platí? Od stěny ne. Říkali jsme to, už odrážení neplatí. Ty jsi chytrý. Haha. To jsi fakt moc chytrý. Nevíš, teďka jenom ti řeknu jednou věc. Když ty koukneš tím malým otvorem, co jsi s tím udělal, ale já budu přesně navířeno, tak už nemáš šanci utéct. Může něco udělat. Tady se vyhodila nějaká ta sníh. Ne. Vedle. Ale těsně. Šima, dobrá mršnost. Trefa. Ale to bylo od toho. To bylo od toho. Z toho do... Ne, já jsem to viděla. Dobře, tak chceš. 2, 2. Jo. Začínáme u tebe. Jdeme se podívat, co dělá Dan. Jako obvykle. Tady se ti dobře střílí, co? Ach jo. Dáme si jednu šipku na přesnost. Jo. Každý bude mít jednu šipku. Se zabijeme schovat. A co jde terč? Ne, já myslím, že každý má jednu šipku, snaží se trefit toho druhého za druhou židli. Jednou se můžeš schovat. Když se schováš špatně a nevystřelí, tak máš smůlu. Jo? Takže můžeš jednou vystřelit a jednou se můžeš schovat. To je jako jedna hra, ale nejsou tam lidi, ale jsou tam ruce. Kopítka. Až se teď přes jednou schoval, takže už můžeš. Počkej, ale tak jsi teďka schoval. Trefa? Ne.
Ano, trefa. To bylo donersky. Trefa. To bylo donersky. Trefa. To bylo donersky. Trefa. Každý má jednu možnost. Tak dobře, když neuznáváte, tak si vemu zpátky tu svoji šipku a zkus to ještě jednu, jo? Protože já jsem si jistý, že to bylo donersky. Od znovu jako? Jo? A nezapomeňte, každý jednou schovat a každý jednou vystřelit. Trefil? Ne, netrefil. To bylo kolem krve jednou. Dobře, počkej, tak to taky zůstanu tamhle za tou židlí. A může se chodit? Ne. Aha. Dobře, ale tak ty už jsi jenom schoval. Dobře, ale nestal jsem. Ty jsi taky udělal. Ty jsi taky jenom schoval a mířil jsi tady tou levkou. Dane, už pojď nahoru. Ale proč? Že on taky by nešel nahoru, kdyby se dnes neschoval, nebo on by tam mohl tam tak mohl střílet prostě. Schoval se tam na delší dobu, než mohl tak já se taky. To jsi neřekl, Danielina, jako... Přesně. Však já jsem to neříkal, tak já tady nemůžu, tak nemůžete nic říkat ani vy. Protože já tady nemůžu být. Jo. Je naše kastáky. Kde je tam? Tady. Kluci, ale fakt šoupněte se. A teďka výměna, teďka střílí Dan, jo? Jak jako střelí dál? Střílíš ty, ne? Může? Jo. 3, 2, 1, teď. Šimon je srandovní pozice. Šoupněte se, kluci, dělejte. Ticha, Lucko, já mám svůj náboj, dneska si ho užiju stejně, jako si ho užiju poslednějšího. Už já už brýle, Lucko, nebylo vezeš mi brýle. Sorry, ale brýle ještě jsme se tě ptali, jestli si brýle vezmeš. Jsi mi neměl, já vím, ale už mi dovezeš. Ne, nedovezu. Trefil. Jo! Dobrý, takže jo. První místo půjde tady, druhé místo tady. A jo, první místo a druhé místo. Takže jo, já jsem první, Šimon je druhý. A to je konec dnešního videa, počkejte ještě chvilinku. Teďka bude ještě tisková konference po boji, co bychom chtěli zlepšit. Takže jo, můžeš. Tak, Šímo, co bys chtěl zlepšit? Chtěl bys si zlepšit kondici, branu, střílení. Trochu pracovat s těma židlema, aby jsem se dostal víc dopředu. Aha, takže neustupovat. No, Já bych nechtěl nic zlepšit. Já bych chtěl, aby se tady ty sniperské pozice, jak jsem já měl, nemohly. Šimon, když si dávno, když jsme hráli, Šimon měl tady, ten stůl byl položený, schovával se za ním, taky vyhrál. To prostě ten, kdo má dobrou sniperskou pozici, má výhodu. To je všechno, co já vám k tomu chci říct. Jinak, podle mě byl Šimon skvělý. Jenom nechápu, jak mohl si tam prostě vzadu chodit, úplně na pohodu si chodit, co kdyby jsem vytáhl a střelil tě.
No, tak Riskovost. to bylo, ale ne, to bylo jasný, že kdybyste vystřelil, tak toto